Já hájí. Nevíte, jaký je to mít samý jedničky. Protože jste ji nikdy neměli. Protože jste k ničemu. Jste jenom hejtři. Kteří nic neumí. Nic jako já jste nedokázali. Kdo je největší kej? Kdo má samý jedničky? Kdo je největší frajer? Minulý krátku jsem říkal, že nemám holku. A teď jsem jednička, takže mám rovnou dvě. Kdo je king?